dá. Já jsem přemýšlela, co bych pro vás natočila, takovýho jako letního, protože přece jenom léta není určitě nikdy dost, každý má léto rád, takže jsem chtěla natočit něco prostě letního a mám tady teda pro vás moje letní nezbytnosti. Mám tady toho plný stůl, co já prostě ráda používám v létě, takže to nebudu zdržovat a jdeme na to. A já začnu první věcí, kterou určitě každý potřebuje v létě, a to je teda pití. A já, abych se donutila pít, tak si kupuju různý takový jakoby skleničky, hrníčky. Tehle je konkrétně z H&K, je teda z umělý hmoty. Já už tam mám svoje brčko, bylo u toho i umělý brčko. Ale to je takový nehygienický, že jsem ho vyhodila a mám tam teda svoje brčko. A já to prostě úplně zbožňuju, tyhle kelímky, a já prostě mám problémy s pitím, ale když mám doma takovýhle krásný kelímky, tak potom už prostě piju častěji a víc na to myslím. Další letní nezbytností jsou teda sluneční brýle. Já miluju brýle od Ray-Banu, tyhle ty už mám 2 roky, možná i víc, možná i 3. Jsou to teda klasické pilotky s malejma sklama a se zlatýma obroučkama. Další nezbytné věci pro léto jsou určitě různý mlíka na opalování a různý prostě krémy po opalování, péče po opalování. A já teda strašně moc mám ráda tyhle opalovací mlíka ve spreji, strašně dobře se nanáší, já mám teda konkrétně tehle od Nivei. Potom mám hrozně ráda, teď jsem si nedávno koupila od Nuxu 30 olej, krásně voní a na ty kůži je opravdu příjemný. Takže doporučuji určitě Nux vyzkoušet. Další věc, co určitě potřebuju mít, je teda krém na obličej. Já používám faktor 30. Já mám docela jemnou a citlivou pleť, takže já si určitě vždycky kupuju speciálně krémy na obličej, na opalování. A tenhle ten mám teda konkrétně od Rituals, zatím takový malý vzoreček jenom. Potom určitě nesmíme zapomenout na ústa, který taky je potřeba chránit v létě, takže tady mám tuhle tyčinku od Labela. No a co se týká péče po opalování, tak určitě je dobrý mít doma Panthenol, já mám teda z aloe vera, kdyby náhodou jsem se spálila nebo něco, takže to je určitě dobrá věc, je to teda pěna. No a v neposlední řadě používám i hydratační krémy, já teda moc krémy nemusím, jak už určitě víte, kdo sledujete moje videa, takže já tady mám tohle z toho mlíko do sprchy. Mám teda od Nivei Cleansing V10, tohle je, myslím si, že i trochu s takovým jako peelingem, ale myslím si, že to neuškodí určitě v létě. Moc pěkně hydratuje, docela hezky i voní, takže kdo nemáte rádi klasický mazání, tak tohle mlíko do sprchy na léto je úplně ideální. A když už jsme u ty péče o tělo, tak já miluju na léto sprcháče, které jsou buď s ovocnou vůní, mám tady od Radoxu s grapefruitem a bazalkou, to je úplně úžasná svěží ovocná vůně, a nebo potom miluju vůně, které jdou do kokosu a do vanilky, a to tady mám teda, teďka jsem si nedávno koupila tohle kokosový mídlo, kokosový sprchovej gel tady u nás ve Švýcarsku, je to teda nějaká značka Fanio, ale jako, no ten kokosový, to je Bounty. Další věc, kterou já používám určitě v létě, je teda na vlasy, ale já to teda používám celoročně, ale v létě si myslím, že ta hydratace pro ty vlasy je ještě důležitější, když jste blondýnky. Takže mám tady tenhle mytík oil od L'Oréalu, po každém mytí masírovávám do konečku. Další nezbytností pro léto je určitě holení. Takže já tady mám od Balei, já prostě mám ráda produkty na holení od Balei, jak už tyhle ty žiletky, tak i ty jejich pěny na holení, oni mají nějaké limitované edice, já tady mám teďka kokos, nějakou kytičkou,
Takže to úplně zbožňuju. Co tady dávám, tak to je určitě péče o nohy, čili teda pedikura. Já si dělám pedikuru sama, takže tady mám nějakou penzu, pak tady mám takovou takoby žiletku od Šolu. Na odřezávání teda ty kůžičky. Oboje jsem kupovala v DM-ku a plus tady mám teda nějaký krém, který je teda na celé tělo, je to od Knajpu. A mělo by to být teda, myslím, hermánek a měsíček. Pěkně skvěle hydratuje, já to používám na nohy. Další letní nezbytností jsou určitě deodoranty a parfémy nebo pleťové vody. Takže já mám ráda tuhle Rexonu, dá se říct, že vlastně všechny spreje od Rexony miluju, mě pomáhá, aby se mi potila. Já mám teďka tuhletu na černý prádlo, myslím si, že to docela pomáhá, aby se vám nebarvilo, když se nastříkáte. No a potom já v létě spíš používám parfumované vody a mám tady moji oblíbenou od Rituals, je to rýžový mlíko a třešňový květ a potom od Body Shopu a to je zvůní lotosu. Úplně krásná, svěží vůně a tohle, no tyhle dvě vůně já prostě zbožňuju. Tuhle tu používám i před paním. Další věc, kterou miluju na léto, jsou takový ty micelární vodičky v rozprašovači. Já tady mám teďka konkrétně tuhle od Avene. Je to úplně super, takhle se s tím krásně můžete nastříkat, osvěží vás to, obličej můžete přestříkat. Myslím si, že je to úplně super věc, když je vám teplo a nemůžete se někde osvěžit, vykoupat, tak si tímhle nastroju a je mi vždycky o mnoho líp. A potom určitě v létě nesmí chybět krásné barevné laky. Já miluju v létě růžové barvy, takže používám hodně růžový lak. Tady jsem vám vybrala dva, které mám asi úplně nejradši, a to od OPI, který mám teďka i na nechtech. Je to odstín. Hotter than you pink. A potom teda taky tenhle ten od Essie a to je Peach. A mám tady taky pár věciček, co se týče make-upu a dekorativní kosmetiky, takže první úplně top věc, kterou já používám, když si udělám make-up, je teda tenhle ten fixační spray od Urban Decay All Nighter Setting Spray. Potom mám ten make-up na tom horku, i když se potíte, líp drží a díl vám vydrží. No a potom tady teda mám určitě takovej lehký make-up. Já teď používám tenhle BB stick od L'Oréalu. Je to opravdu úplně lehký make-up, krásně se roztírá, málo kryje. Má teda takový menší krytí, ale myslím si, že na léto je to super, protože já v létě nemám ráda takový ty hodně hutný make-upy, takže tohle je pro mě úplně super na léto. Potom určitě nesmí chybět bronzery. Já tady mám od Avenu takový ty perly, potom od Benefitu tohle Hoola bronzer a asi úplně nejradši mám od Essence, taky už je to vidět, protože už jsem na té páničce. A to je teda tenhle ten bronzer v pudru. Myslím si, že mě úplně skvěle sedí a ta vůně. No, prostě kokos. Potom určitě rozjasňovače v létě. Já tady mám teda od Too Faced a potom od NARSu Albatros. To jsou takový do zlatýho nádechu. Myslím si, že v létě nádech do zlata je něco úplně úžasného, když jste ještě třeba trošku opálený. No, pak co dál miluju v létě, tak já jakoby za stolik stíny v létě nepoužívám na takovýto denní rychlý líčení. Takže já používám hodně takhle barevný tekutý linky, hodně mám tady od NYXu tyhle čtyři, které jsou teda zelená a tahle ta tyrkysová modrá jsou takový trošku se šínem a potom jsem si koupila červenou a fialovou, které jsou teda matný, to úplně zbožňuju. Pak tady mám teda ještě od Flormálu takovou modrou. A v neposlední řadě tady mám ještě od Sephory, taky tyhle modrý
padlo. A v neposlední řadě tady mám ještě od Sephory tyhle ty modrý linky. No a k létu samozřejmě taky patří rtěnky, opět růžový rtěnky. Já jsem tady vybrala asi tři moje úplně nejoblíbenější, a to teda od Maybelline a je to teda odstín 150 On and On Pink. Potom od Yves Saint Laurent, taky taková ale krásná růžová, a to je teda 29, oni nemají to vůbec nějakou pojmenovaný. A potom můj nejnovější úlovek, a to je od Narsu, tu mám teďka Nartek. Je to úplně úžasná tímka, úžasná barva, a je to teda Natálie. Jo, Natálie. No a pak tady mám poslední kousek, který já prostě musím vždycky mít v létě, a to jsou teda nějaký žabky. Já tady mám teďka konkrétně tyhle od OS Olivera. Bez žabek já určitě v létě existovat nemůžu, protože je tahám jak po doma, tak prostě když vyběhnu z bytu třeba na nákup nebo prostě s patkama nebo cokoliv, takže já prostě v létě bez žabek ani rád. Tak jo, omlouvám se, jestli jsem mluvila trošku rychleji, protože jsem tady toho měla plný stůl, co jsem vám chtěla ukázat z mých letních teda nezbytností, které já prostě pro léto potřebuju a používám. Takže jsem to teda nechtěla mít moc dlouhý to video, proto teda je trošku takový asi, že tam rychleji mluvím v tom videu. Já teda doufám, že se vám video líbilo, budu ráda, když dáte like, nebo mě napíšete komentář, co třeba vy rádi používáte v létě. Já se budu těšit do dalšího videa, užívejte zbytek léta a mějte se krásně, čau!